Já bych řekl, že to je teďka spíš pokus, který pokud se uvěří, tak v něm budeme pokračovat. Máme tady zase tejové snahy v kombinaci s hrachem. Na zkoušku jsem zasel výsevek, polovinu výsevku běžného hrachu a polovinu ovsa. Teďka se tady trošku víc prosazuje oves, ale uvidíme v tom, když se tam podíváme do porostu, tak v tom patře spodnějším je ten hrách vidět, tak Potom, až to sklidíme s kombajnem, tak uvidíme, jaký bude výsledek, a podle toho budeme rozhodovat dál, jak budeme v tomto způsobu pokračovat. Ten důvod byl takový, aby jsme trošku bych řekl, ušetřili na dusíku, ale to ušetření je spíš mysleno v tom, aby jsme zkusili ušetřit půdu těch minerálních hnojiv.